organizátora. Uvidíme, jak to bude vypadat s čísly, který, jak Jirka říká, znamená vteřiny a zároveň i startovní povely. A máme tu okamžik, kdy je start volný a 15 vteřin. 15 vteřin do prvního startu, prvního závodu. Další z velkých cen České republiky. V závodě mistrovství světa žen. 5 vteřin. Startéři odcházejí z plochy a byla startována první jízda, první ostrá jízda tohoto víkendu Grand Prix České republiky, zároveň mistrovství světa. A tam vidíte první pády, My se samozřejmě zorientujeme na čele číslo 103. Podíváme se, kdo jezdí se 103, to je Franke Mária, takže Franke Mária, o kterém mluví Petr Snitka, ta, která právě zvolila tu zdánlivě nejméně výhodnou pozici, odstartovala do závodu a do první zatáčky jako číslo 1. Když vidíme, jak se přesně na startem u té ostré levobočné zatáčky. Musí vyhodit stroje a hlavně dostat závodnice do bezpečí. Už tady máme první výsledky z prvního běženého úseku, kde na prvním místě je Mária Franke, na druhém místě Sára Peterson, Petře, prosím tě, hlídej mě, Ellen Mann na místě třetím s číslem 50 na 60. místě a jak mi ukazuje i Petr